Dobrý den, moc krát děkuji za pozvání. Jsem ráda, že zde můžu mluvit o veřejném prostoru, o jeho aspektech, zda je přátelský anebo nepřátelský. Možná to bude trochu provokativní, protože jsem se spíš zaměřila na ty negativní aspekty a budu ráda, když na konci budou nějaké dotazy z řad publika. Krátce ke mně, už bylo zmíněno, v mém profesním životě se věnuju převážně 3 oblastem. První je působení v architektonickém ateliéru Kazimír Krippnerova architekti, kde se věnujeme převážně rekonstrukcím. Zrekonstruovali jsme například farus u kostela svatého Gotharda v Praze v Bubenči. Druhou mojí oblastí, kde působím, je vyučování na fakultě architektury, kdy vzdělávám budoucí architekty hned v prvním ročníku a snažím se jim předávat vlastně vůbec ten vstup do profese architekta a jak probíhá navrhování jako takové. A tou třetí oblastí, která mě vlastně přivedla sem, je působení v neziskové organizaci Architekti bez hranic, kterou jsem spoluzaložila a se kterou se věnujeme tím zmíněným sociálním přesahům architektury. Abych uvedla, co vlastně děláme, tak vezmu to obráceně. Věnujeme se architektuře, ale děláme všechno kolem architektury, jenom ne navrhování. Takže o architektuře mluvíme, píšeme, děláme publikace, workshopy, debaty, diskuze, a nebo také v poslední době točíme filmy o zajímavých inspirativních projektech. Určitě si o naší neziskové organizaci můžete zjistit více na webových stránkách, budou potom i na konci prezentace. A teď už k samotnému tématu. Ten můj příspěvek jsem rozdělila na 2 části. První je takovým teoretickým úvodem o tématech, které jsem zde zmínila, udržitelnost, architektura, veřejný prostor a kdo jsou vlastně aktéři, kteří ovlivňují ten veřejný prostor. A v té druhé části potom uvedu nějaké konkrétní příklady. Udržitelnost jako téma je velmi skloňované dnes a denně, máme ho vlastně všude kolem nás, je potřeba všechno dělat udržitelně. O cílech udržitelného rozvoje hovoří také Společnost spojených národů, OSN, která definovala 17 cílů udržitelného rozvoje a mezi nimi pod číslem 11 najdeme také udržitelná města a obce. Může se to pořád zdát poměrně abstraktním, co to vlastně je. Když se podíváme blíže na ten pojem, tak stojí na pomyslných 3 pilířích, kdy každý náš záměr nebo konání bychom měli hodnotit ze 3 pohledů. Tím prvním je ekologický pohled, například z jakých materiálů budeme danou věc realizovat, nebo odkud vůbec ty materiály pochází, jakou mají uhlíkovou stopu a podobně. Druhý ten pohled je ekonomický, kolik to všechno bude stát. A to je nejenom v úvodu, kdy vlastně investujeme, ale i potom v průběhu celého života, kdy tu danou věc budeme nějakým způsobem udržovat. A ten třetí pohled je sociální. Oproti těm 2 původním nebo těm 2 prvním má nevýhodu v tom, že ten sociální pohled se těžko kvantifikuje, je těžko měřitelný. A tím pádem se bohužel i často opomíjí. Já si ale myslím, že je to vlastně z těch 3 pohledů na udržitelnost ten nejdůležitější, protože ať postavíme dům, který bude mít sebelepší certifikaci, že to je ekologický dům, nebo ať postavíme buď to sebelevnější, anebo sebedražší objekt, nebo třeba i veřejný prostor, tak pokud vlastně lidé nebudou mít ten dům či prostor mezi domy rádi, tak se o ně nebudou starat, nebudou ho třeba navštěvovat, to místo bude postupně pustnout a tím pádem právě to sociálno, jestli tam se nám dobře v tom místě pobývá a jestli tam dokážeme třeba navodit nějaké přátelské vztahy, tak to je podle mě tím nejdůležitějším. Krátce k architektuře. Architektura nebo vystavěné prostředí je vlastně úplně všude kolem nás a trávíme většinu našeho času vlastně buď to v architektuře nebo mezi architekturou. Nacházíme se v ulicích, městech, náměstích a architektura, vystavěné prostředí nás obklopuje. Další důležitou část našeho života trávíme uvnitř architektury, proto je důležité si uvědomit, že vlastně architektura jako taková má na naše životy velký vliv.
A v tomto kontextu se mi moc líbí citát architektky Pavly Melkové, která o tomto vlivu architektury na člověka hovoří. Konkrétně říká, že architektura vždy vytváří základní fyzický rámec pro události a kvalita tohoto rámce může významně ovlivňovat kvalitu událostí. Architektura samotná tedy nemůže způsobit, že například se dva lidé potkají, ale může významně ovlivnit to, jakým způsobem by se dalo říct, bude ta atmosféra kolem toho její setkání. Když si představíte, že se potkáte s nějakým neznámým člověkem v temném, dlouhém, nízkém podchodu, anebo když se s někým potkáte na širokém náměstí, kde je třeba spousta dalších lidí, tak určitě ten dojem z toho setkání bude pro vás rozdílný. A to jsou právě ty rámce, které ovlivňují kvalitu událostí, která se mezi nimi odehrává. Krátce k veřejnému prostoru, je to slovo mnohovrstevnaté, dalo by se o něm hovořit dlouho. Mně vlastně přišlo důležité zmínit jenom několik věcí. A to první je, že z podstaty věci, pokud je to veřejný prostor, tak je přístupný všem a měl by vlastně všem také sloužit, což potom v těch dalších příkladech uvidíme, že ne úplně vždy platí. Úplně asi se vám hned vybaví všem pro všechny, že jsou to náměstí, že jsou to parky, ulice, části města, která jsou de facto tedy přístupná. Je ale důležité zmínit, že vlastně to není jenom tato část, ale že mezi ten veřejný prostor můžeme zahrnout i místa, která jsou také přístupná všem a která jsme se domluvili jako společnost, že si vlastně navzájem budeme poskytovat. Jsou to určité služby, například právě knihovny, nebo třeba sociální služby, nebo třeba úřady, anebo různé další vybavení toho veřejného prostoru, jako jeho mobiliář. Veřejný prostor není pouze hmotný, čili ty ulice, náměstí a prostory jako takové, ale má i tu svoji nehmotnou část a to je šíření informací a podobně. Takže i to, že si tady dneska spolu povídáme, tak to je vlastně součástí té nehmotné části veřejného prostoru. Kdo ten veřejný prostor jako takový ovlivňuje? Asi vás napadne jako první, že jsou to ti, kteří ho navrhují, takže architekti, urbanisté, ti, kteří ho financují, developeři a ti, kteří ho schvalují, čili zástupci veřejné správy. Já bych tomu ještě přidala další skupinu, která je neméně důležitá, a to je občanská společnost. Ať už ve formě nějakých sousedských vztahů nebo komunit, anebo organizovaných skupin, jako jsou spolky. A de facto tím chci říct, že vlastně že vliv na veřejný prostor, jak vypadá, jak funguje a jak ho užíváme, máme každý z nás. A to bych ráda zdůraznila, že vlastně to není jenom odpovědnost někoho dalšího, ale vlastně ta odpovědnost tíha je na každém z nás. Všichni tito aktéři, někteří samozřejmě víc, ty, kteří jej navrhují, financují, prosazují a podobně, ale někteří i míň, ale všichni dohromady jsou vlastně společensky odpovědní, protože prostřednictvím toho veřejného prostoru ovlivňujeme životy lidí, životy těch druhých. A teď k příkladům v tom přímo veřejném prostoru. Ráda bych řekla, že vlastně město jako takové nám poskytuje spoustu benefitů, ale zároveň od nás chce to, abychom se o něj starali, aby i nadále mohlo fungovat a působit vlastně pro všechny. Vybrala jsem příklady ve 2 kategoriích. Jedny příklady budou ve velkém měřítku a druhé potom úplně v malém měřítku. Ten první příklad se zaměřuje na určitou individualizovanost nebo že snahu o individualitu v naší společnosti, kdy právě i ty proměny naší společnosti se potom propisují do veřejného prostoru. Tenhle obrázek je takzvané gated communities, což jsou uzavřené celky města, které jsou oplocené a do těchto celků smí jenom lidé, kteří v něm přímo bydlí. Znamená to tak, že vlastně část města se snažíme o určitou ochranu nebo bezpečí vlastně těch vlastníků, těch nemovitostí a tak je ohradíme, ale vlastně pro to město jako takové to znamená, že
ulice třeba, které prokrvují to město tím, že v nich lidé chodí, jezdí jimi auta a podobně, tak najednou je odstřihneme od toho organismu města, přestaneme je prokrvovat a tím pádem de facto by se dalo říct, že odumírají. Takovéto příklady jsou ze západních rozvinutější, když to vezmu, zemí světa, ale bohužel už se tento fenomén objevuje u nás. Toto je fotka úplně z nového developmentu v Praze na Žižkově, kde vlastně části mezi domy, kde byste si mysleli, že třeba budete moct projít jako běžný návštěvník, který tím městem nebo tou částí toho města prochází, tak realita je jiná. Vlastně prostory mezi domy jsou najednou oplocené a celá tady ta nová část města je hůře prostupná pro běžného návštěvníka, pro chodce. Druhý příklad je z novodobých vesnic nebo z rozšíření vesnic, které byly zejména v 90. letech, ale stále se tak rozšiřují, kdy k tomu starému jádru vesnice byla přidána rozparcelovaná pole, na kterých vznikla novodobá výstavba, bohužel bez nějakého širšího nebo bez nějakého lepšího a promyšlenějšího urbanismu. Stává se tak, že vlastně narazíme na síť ulic, které jsou obklopeny rodinnými domy, ať se podíváme na jednu stranu nebo na druhou stranu. A co zde chybí, je vlastně ten veřejný prostor v tom pravým slova smyslu, čili místo, kde bychom mohli někoho potkat, někde se zastavit, dojít si s dětmi na hřiště a vůbec mít místo, kde budeme moct utvářet sousedské vztahy nebo vůbec mezilidské vztahy. Takže takovéto suburbie vlastně trpí tím, že se tam nemají lidé kde potkávat a ten veřejný prostor tam de facto zmizel. V tom malém měřítku jsem se zaměřila zejména na jedno téma. Popíšu vám ho na více příkladech. Stává se, že lavičky ve veřejném prostoru jsou opatřovány takovými ty přepážkami, aby se vlastně zamezilo tomu, že na nich někdo bude polehávat. Je potom možné si sem pouze sednout v jednom člověku. Je to určité opatření, vůbec nechci používat slovo řešení problematiky bezdomovectví ve městě. Má to i jiné projevy a to, že lavičky jsou postupně tak, řekla bych, rozřezávány na určité solo lavičky, kde si opět může sednout pouze člověk sám a nemůže tam sedět dva lidé vedle sebe, takže opět je to opatření, aby tam nikdo nemohl polehávat. Nebo lavičky z veřejného prostoru absolutně mizí, ze stejného důvodu, toto je fotka z Národní třídy v Praze. A jaký je důsledek takovýchto opatření ve veřejném prostoru, který si vlastně utváříme, nebo alespoň s ním možná mlčky souhlasíme, tak vlastně tato negativní opatření dopadají na každého z nás, protože potom si už ani nikdo z nás vlastně nemá kam sednout. Tohle je fotka z hlavního nádraží v Praze, kde ty lavičky taky byly postupně odstraňovány, nebo jich je tam prostě nedostatek. Takže potom lidé čekající na vlak tam převážně sedí takhle na zemi. Dalším projevem tohoto přístupu k veřejnému prostoru je, že když se tvoří nová prostranství, tak tam ty lavičky vlastně už nejsou ani v tom návrhu obsaženy. Toto je prostor za Kvádriem vedle obchodního domu Máj ve Spálené ulici v Praze, kde vlastně ten developer už v původu toho, nebo když se pracovalo na návrhu, tak vlastně nechtěl vůbec ty lavičky tam v tomhle prostranství mít, právě proto, aby se tam nezdržovali lidé bez domova a lidé, kteří si půjdou na kávu sednout do těch přilehlých zahrádek, tak potažmo nebyli v uvozovkách rušení lidmi, kteří jsou v nouzi. Dalším příkladem tady toho pomysleného řešení v úzovkách, spíš přístupu k bezdomovectví ve veřejném prostoru, je osazování na určité plochy, parapety, takovéto bodáky. Vidíme to na mnoha místech ve městech, zase na parapetech oken nebo tady. A třetím takovým příkladem, zase, který se vztahuje k podobnému tématu, jsou nové zastávky v Brně na Mendelově náměstí, kde zase z podobného důvodu, aby se tam nezdržovali lidé bez domova, se město rozhodlo ty zastávky vyřešit pouze takovými přístřežky, takže ty čekající lidé jsou chráněni pouze kolmým proti kolmému dešti, ale pokud trochu zafouká, tak ta ochrana už žádná není, zároveň tam nejsou žádné lavičky, opět proto, aby se tam teda nezdržovali lidé bez domova a ani žádné boční zástěny. Co tím chci říct, je, že
Tento nepřívětivý veřejný prostor potom dopadá na každého z nás. A možná ještě okomentuju trochu ten v uvozovkách to řešení bezdomovectví. Já si vlastně vůbec nemyslím, že odstraňovat lavičky z veřejného prostoru by bylo nějakým způsobem řešení bezdomovectví, čili tady toho velkého společenského problému. Myslím si, že to je naopak jenom přesouvání problémů z bodu A do bodu B a snažíme se o to, že když něco oči nevidí, tak to srdce nebolí, ale rozhodně tímto neřešíme situaci lidí bezdomova, kteří jsou holt součástí naší společnosti, naše společnost je vlastně generuje a měla by se k tomu taky postavit čelem a ne takovými zástupnými nástroji. Jak by měl vypadat kvalitní veřejný prostor? To je samozřejmě velká otázka, ale já ráda jako příklad ukazuju Františkánskou zahradu v Praze, což je místo, které je přehledné, udržovatelné, udržované. Je v něm směsice lidí z celého spektra společnosti, vlastně každý do něj může přijít, každý si zde může sednout, je zde dostatek laviček. A díky tomu, že je ten prostor přehledný, tak je vlastně i bezpečný, protože se v něm víte prostě, kdo se k vám blíží nebo kde kdo je. A je to prostor, který je příjemný. Takže ten kvalitní veřejný prostor si myslím, že by měl být, jak jsem říkala, přehledný, udržovatelný, vyvážený, čili mají do něj mít přístup všechny vrstvy obyvatelstva a přívětivý. A hlavně by měl být pro všechny. Protože právě ve veřejném prostoru, tak to je možná jediná příležitost, kde se můžeme setkávat s odlišnostmi, což je velká příležitost, ale zároveň také výzva k tomu, abychom si tvořili názory na svět a abychom vlastně věděli třeba, co chceme a co nechceme a abychom se neuzavírali do našich sociálních bublin. A na závěr bych ráda řekla, že veřejný prostor, jak vlastně vypadá, tak to je odrazem vyspělosti naší společnosti. Takže až uvidíme, že všechno funguje, tak si budeme moct říct, že už jsme na tom fakt dobře. A to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a když budete mít nějaké dotazy, tak budu ráda. Tady jsou ještě kontakty na naší neziskovou organizaci Architekti bez hranic. Jsme na webu, Instagramu, Facebooku. Děkuji. Tak na slajdu zatím není žádný dotaz. Někdo z vás chce se zeptat napřímo? Když tady paní architektku máme. Vidím paní úplně nahoře. Ano. Dobrý. Vteřinku, já potřebuju k vám dopravit mikrofon. Dobře, tak zkusím zopakovat. Tak já jenom zopakuji, protože to samozřejmě nahráváme. Obecně platí, že lavičky ve veřejném prostoru nějak tolerujeme a i to sdružování kolem nich. A otázka byla, jestli někdo z nás jako jednotlivec může pro to něco udělat a možná i co konkrétně, jestli vás něco napadá, nebo máte nějakou zkušenost, že už někdo takový něco podniknul. Možná ještě doplním k tomu dotazu, asi byl, že to odstraňování těch laviček, anebo vůbec tady tu proměnu, rozřezávání a přepážek. Děkuji za dotaz, to je skvělý dotaz. Já si myslím, že můžeme udělat každý z nás dvě věci. A ta jedna je, že se o to téma vůbec jako takové budeme zajímat a že o něm budeme mluvit s naším okolím a tím vlastně na něj upozorňovat více a více lidí. Tak to si myslím, že je taková ta jedna věc, která asi může ji udělat každý. A ta druhá je jít za tím, nebo aspoň kontaktovat ty, kteří jsou, jak jste správně říkala, jako za to zodpovědní, což bývají správci veřejného prostoru, buď to městská část, anebo potažmo potom nějaká
vlastně městská část. Potom je to samozřejmě konkrétní firma, která to má na starosti, ale ta zodpovědnost leží na té městské části. A myslím si, že pokud naši volení zástupci a úředníci budou mít více a více dotazů na tady to téma, tak budou nuceni s ním něco dělat a to je právě ta cesta, jak takovouhle věc můžeme změnit. Díky. Ano, opravdu je to většinou městská část nebo správa statku, kam se obracet. Tak jestli už nemá nikdo nic jiného, tak děkuji mnohokrát. Děkuji taky.